Nazdar basáci, já jsem Honza z kytary.cz, dneska bych vám chtěl představit krásný nástroje a jsou to zrovna takový ty nástroje, když si poprvé vezmete do ruky a říkáte si, to je prostě ono, to je ono. Tohle to je dneska Sterling Ray 35, který je v provedení takovým ještě malinko vylepšeným, javorový top na mahagonovém těle. Basa zvukově, možná jste si i všimli, je úplně věrná s tou nahrávkou. Je to prostě klasický Musicman se vším všudy. Provedení pětka, to znamená, liší se oproti čtyřce v přepínači toho snímače, samozřejmě 5 strunami. A jinak klasická aktivní elektronika s výškama, basama, teda s výškama, středama, basama. Oproti těm úplně základním Sterlingům, subům je tenhle ten nástroj už opravdu plnohodnotný Musicman, má to tu klasickou kobylu masivní, designově je to vlastně úplně srovnatelný, jenom na tom není napsaný Musicman Stingray. Co se zpracování týče, nemám absolutně jako výhrad, je to prostě super, tady akorát škoda možná toho úplně plastového pražce, ale nějak se to na ničem jiným neprojevuje. Krásně jako vybroušený, vyhlazený a zvukově, jelikož zkušenosti se Stingrayem mám a můžu srovnávat, tak úplně bych řekl jako plnohodnotný. Velký jako nadšení. Nástroj se sice vyrábí v Koreji, což by pro někoho mohlo znít jako, že to je špatně. Rozhodně to asi špatně není. Nástroje finálně se potom posílají do Spojených států, kde se montujou nebo lícujou a ještě tam procházejí jako výstupní kontrolou. Ukážu vám nějaký zvukové ukázky, to první byly Rage Against the Machine, druhý, odkud můžete ty nástroje znát třeba, tak je kapela Guano Apes, tam ten Musicman v těch nahrávkách prostě taky pěkně vrní, takže jenom takovej na ukázku groove. Dáme si přepínač snímače na kobylu, nebo ke kobyle, to znamená máme klasický humbucker se vším všudy, equalizer necháme narovno a můžete poslouchat. Když to ještě tomu pomůžete tím preampem, který prostě na všech těch Musicmanech skvěle funguje, tak z toho ještě dostanete víc. A ještě ukázka toho přepínače, na schvál budu hrát furt to samý. Je to taková typická basa prostě pro jazzmeny, na klidnou muziku, možná na country folk, jako je to opravdu hodný nástroj, jak jste mohli slyšet. Ještě vám ukážu 4strunnou variantu. Teď už tady mám Ray 34, neboli 4strunnou variantu té baskytary, taky jste si asi všimli, že je malinko jiná i v tom samotném designu, vychází to z původního konceptu toho Stingray 4, kterou možná někteří z vás nevědí, vymyslel Leo Fender, takže nejenom JazzBuzz a Precision, ale i tenhle ten tvar toho Stingraye klasického, tak je od Leo Fendera. Co se ještě nějakého rozdílu týče, tak taky, jak původně bylo, nemá přepínač ne mezi snímači, ale zapojení toho snímače, takže opravdu ten zvuk děláte jenom pomocí prstů a třípásmové aktivní elektroniky. Javorový hmatník oproti tomu palisandru bude jako i světlejší, bude mít víc vejšek. Sami uvidíte. Přidám vám malinko na basech a na výškách, jinak oproti třeba ibanezám nebo japonským basám, tak ty korekce jsou prohozený obráceně. Ty, kdo máte třeba zrovna nějaký japonský nástroj a americký, tak vás to někdy může mást, jestli to teda tam stane. ještě si ukážeme i hru palcem, equalizer, ještě z něj trošku stáhnu středy a přidám malinko na basech, bude to ještě víc takový ten Musicman z nahrávek. Takže to byly Musicmani, doufám, že se vám líbili, pište nám klidně komentáře, my si je rádi přečtem a díky, že jste se koukali a zas u nějaký recenze nebo basáren se na vás budu těšit. Ahoj.